Pardě. Uvidíš to, jak tam drbne. Hej, nemáš v kapsi telefon? Já nemám telefon u sobě. Já ani nevím, kde má telefon. Koukám, tam jebne jak pala krysa. Nepotahuj to, jeb na to. To potahuješ aj tempa, ono, tu palicu, co je na něm on. Se můžeš meknout z toho. Nevadí. No. Jo, píče, tebe tu nejde o kejha. Hoď, tak se tam okupíš, boha, no. No, ty do píče, ty pička. Ty jsi si tam koupal nohy. Keď si prašil. Ty nepotahuj, keď to ne, uvolní. Jo, píče. Jsi ty tam normálně? Jdi tam ty normálně, ty píčo. Nepotahuj. Já nepotahujem. Potahuje. Potáhni.